pořád je tady ten hlad potom, potom vyhrávat ty zápasy. Dneska si myslím, že jsme byli lepší. Líp nám to jezdilo všecko, akorát prostě ty vyložené šance, které máme, nedáváme. No. Přišli jste se ale pořádně rozjeli až po tom gole, potřebujete ten gol, když jste začali lítat? To ani ne, prostě zas tam byla zhoda náhod, prostě tečovaný puk, Kaša neviděl a bylo to tam, že, ale takový prostě gol teďka bohužel nám tam nepadá, no, ale já myslím, že pokud budeme pořád pozitivní a půjdeme do toho naplno, tak jsme teďka od toho prvního golu, co jsme dostali, tak se to k nám vrátí zase.